Středeční dusný večer patřil finálovému vyvrcholení druhého ročníku regionální florbalové ligy 3+1 v Kralupech nad Vltavou. Celoroční snažení muselo rozhodnout poslední rozhodující pátý zápas finálové série mezi obhájcem titulu Sokol Kančí Hřbet v červených dresech a Pink Guys v růžovém. Lépe začali Kanci, když se po přesném pasu od Vojty Póla prosadil nenápadnou střelou od půlky Petr Vrchota. Těsné vedení však nevydrželo dlouho. Tomáš Prášek vybojoval míček v rohu útočného pásma, nahrál zpětnou nahrávku na Vláďu Kučeru, který vypálil na Jirku Langeho v bráně Kanců. Ten střelu pouze vyrazil a pro dorážejícího Tomáše Roubala již nebyl problém skorovat 1-1. Do vedení dostal Pink Guys Jirka Cimler, který vypíchl Vojtovi Pólovi na půlce míček a poté střelou k tyči překonal brankáře Kanců. První třetinu završili gólově opět borci v růžovém. Adam Dvořák vybojoval za brankou míček, nahrál jej Honzovi Langtalerovi, který si vyjel zpoza branky a milimetrovým pasem našel opět Adama, který zakončoval do odkryté branky. První třetina tak skončila 3-1 ve prospěch Pink Guys. Na začátku druhé části se podařilo Kančímu Hřbetu snížit, když se díky nepovedené fintičce Honzi Langtalera dostal do úniku Radim Soucký a přízemní střelou překonal Mariana Bobka v bráně Guys. Odpověď na sebe nenechala dlouho čekat. Tomáš Prášek na sebe na pravém křídle strhl pozornost dvou bránících hráčů soupeře a posléze přesným křižným pasem našel zcela osamoceného Adama Dvořáka, který po druhé v dnešním zápase rozvolnil síť 4-2. Ve třetí části se snažili Kanci dohnat dvougólové manko, ale vyloučení Radima Soudského 3 minuty před koncem jim vzalo vítr z plachet. Nepomohla ani závěrečná powerplay a tak se z celkového vítězství v lize po obrovské bitvě radovali zcela vyčerpaní Pink Guys. Třetí ročník regionální florbalové ligy odstartuje po prázdninách v září. Ale již teď se mohou hlásit noví vyzivatelé, kteří budou chtít růžové borce sesadit z trůnu.